Tak my sme vlastne vedeli kvázi do čoho ideme, ale bolo to určite náročné, hlavne tá prvá tretina. My sme mali prvý kontakt, akože tam bol nejaký kontakt na tom ľade. Doteraz sme to moc na tréningu nedelali, ale myslím si, že potom už tá druhá tretina, tretia už vyzerala lepšie a našťastie to dobre opadlo. Spousta lidí by si mohla myslet, že tenhle zápas bude čistě přátelský, ale na ledě nebyla nouze osobní souboje. Já si myslím, že by to ani nemělo být nějaké přátelské, lebo jsou to bitky o té fleky, prostě ty chalani z Bčka se chcou dostat do Ačka a my se tady chceme udržet, takže si nemyslím, že by tam mělo být nějaké přátelské. První třetina, jak už si říkal, vyšla lépe Bčku, vedli 2-0. Co jste si všatně řekli před prostředním místem? Takže to hlavně musíme zjednodušit v našem pásme, lebo jsme tam vymýšleli, my jsme ztráceli kopec pokou na naše modré, na útočné modré, oni z toho mali kopec šanci. V druhé třetině jsme to začali rychle otáčet a z toho jsme mali my potom ty šance. Ty osobně vydařený zápas, dal si gol, na rozhodující si přehrál, tak jak bys to zhodnotil ze svého pohledu? Tak určitě to bylo těžké, vzhledem k tomu, že jsme hrali na 3-5, tam ještě nám odpadlo rohla po první třetině a myslím, že jsme se s tím popasovali dobře jako celé mužstvo a musíme pracovat dále a musíme plnit ten systém a prostě ty detaily, které nás potom dovedou k tomu vítězství. Přišlo sem do Chrudimi dost lidí, ty chvilku fandili vám, chvilku fandili Bčku. Chtěli jste to nějak vnímat nebo jste prostě neřešili a hráli se svoji hru? Tak si, že jsme hráli na ty tři liny, tak jsme to asi moc nikdo nevnímal a my jsme rádi, že lidi chodí fandit a jsou, či to bylo pro nás nebo pro Bčko, jsou prostě šestým hráčem na ledě.